Tonyho tatínek je hazardní hráč, který svou vášní dostane sebe a svého syna na okraj společnosti. Oba se musí přestěhovat do chudého příměstského getta. Život je tady nelehký a jediné, co Tony mu zjednává respekt, jsou jeho ocelové pěsti. Snaha splnit otcovi dluhy přivádí Tonyho do ringu nelegálního boxu, kde smysl pro fair hru je přepichem. Tvrdý boj muže proti muži, přátelství, nenávist, láska, ale i podrazy a spousta krve. To je nový film ve vašich videopůjčovnách. Gladiátor. John Slater. Introducing James Marshall. You see, Tommy, you're the boy I've been looking for. Gladiator. Gladiator přináší Bonton Home Video. Nobody.